Badmintonci pomalu, ale jistě razí svou cestu regionem a sportovní haly hlásí stále větší zájem o tento sport. Jsme tady od minulého dubna, kdy tady začal badminton a zájem lidí se stupňuje a očekáváme, že tu příští sezonu již budou kurty plně obsazené a těšíme se na podporu diváckou, která určitě v příštím roce bude větší, jak v letošní sezóně. Poměrně velký, ale spíš na té amatérské úrovni. My jsme založili před 5 lety amatérskou ligu ve Zlíně. K velkému překvapení to hraje poměrně velká skupina lidí. No a my jsme se odtrhli předloni a zkoušíme to tady touto cestou. Ve Zlíně i v Kunovicích se závodní badminton nehraje příliš dlouho. Oba celky ale v této sezóně pomýšlí na postup do vyšší soutěže ze 4. ligy. První předpoklad je ovšem probojovat se do finále play-off. Semifinálový souboj těchto dvou oddílů vypukl ve Zlíně, kde se oba soupeři střetli v prvním utkání. V něm byli šťastnější domácí, kteří Lokomotivu Kunovice porazili 5-3. Obrovská spokojenost samozřejmě, velice těžký zápas, nejtěžší v letošní sezóně jednoznačně. Od začátku se to jevilo spíš gremíze, koncovka byla šťastnější pro nás. Byly to zápasy vyrovnané, vlastně z těch 8 zápasů jsme prohráli, 5 zápasů jsme prohráli, z toho 3 singly mužské, což se budeme snažit dnes doma změnit a obrátit štěstí na naši stranu a aby jsme vyhráli 6-2 nebo popřípadně 5-3 a rozhodovali lepší sety. Odvetné střetnutí se hrálo v Kunovicích ve sportovní hale, kde domácí v základních kolech ani jednou neprohráli. Kunoviané nastoupili do rozhodujícího utkání v sestavě Hladík, Novák, Janošek, Doložílek, Ondruchová a Štěpánková. Také jejich soupeř ze Zlína přijel v nejsilnějším složení s Šimou, Voráčkem, Vyskočilem, Zálešákem a ženami Zálešákovou a Pončíkovou. Po prvních 3 zápasech všechno vypadalo pro Kunovice velmi nadějně. Jejich celek totiž vedl 3-0, jenže pak se štěstí přiklonilo na stranu zlínských hráčů, kteří 5 výhrami stanovili konečné skóre na 5-3 ve svůj prospěch a zajistili si tak účast ve finálovém souboji o postup do 3. ligové společnosti.